Vysedneme si na Boba. Už sedíme. Aha. Tak co? Jo, Co on mi- se točí? Jo. Jejej. Trapás. To jo, no, teď jsem se prozradila. O čem si budeme povídat? Nevím. Mám zas v puse. Já toho mám v puse. Já taky. Já? No, koukej to. Oh. Taky máš zuby v puse. Yeah. Já to mám, Ne. já to mám dokonce i jazyk. Já jsem se ještě si to vyhala. Ty taky. No, teď, já myslím, Co? ale, Bože, ty máš záchvat. záchvat kašle, ano, je to černý kašel, protože kašel krev, víš, a tě nakazím. Beru. No jo. Nyní uděláme evakuaci. Ne, to bude říkat. Ejakulaci nebo evakuaci? Ani nevíš. Evakuaci. Prostě- No, Prostě jdeme pryč. Karanténa. Když máš černý kašel, tak to nemá cenu. No, tak, když myslíš. Tak jo. Tak